Takže se podíváme na přípravu některých hráčů na zápas. Takže tohle je taška číslo 6. Ano. Ještě zkontrolujeme z druhé strany. Ano, je tam název týmu FC Byla. Takže Jirko, prosím tě, otevři mi tašku pana Kasala, levého obránce. Ale to je na ale tu se podíváme. Fernet Citrus, panečku do šatny. No, a jedna kopačka pouze, to jsem zvědavej na toho kluka, jak bude hrát. To se asi připravoval po práci po báru. No jo, tak se upneme na to. Tak, to jsem zvědavej, teď to Jirka zase zaplombuje. Ano, FC Byla, tady to vidíte. Ano, všechno je vidět. Jsem zvědavej, co nám předvede v šatně. Zatím končím.